Dobré, dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi jménem Národní galerie Praha vás srdečně přivítat u příležitosti naší druhé přednášky v rámci online přednáškového cyklu, který probíhá u příležitosti výstavy Jen snící Rebelka. Výstava čeká na své otevření ve Valčteninské jízdárně a pevně doufáme, že budete mít co nejdříve možnost tento výjimečný mezinárodní projekt zhlednout na vlastní oči. Pozvání do našeho přednáškového cyklu přijala také Barbara Bartuňková, kterou si dovolím v krátkosti představit. Barbara studovala dějiny umění, francouzský jazyk a filmová studia na University College London a v současné době se věnuje studiu v doktorském programu na katedře dějin umění na Yale University. Své dizertační práci s názvem Site of Resistance, anti and the Czechoslovak avant zkoumá způsoby, kterými umělci formulovali své nové estetické a politické strategie, jimiž tematizovali a negativně se vymezovali vůči fašismu a jeho vzestupu v Evropě. Mezi její výzkumné, záj výzkumné zájmy patří také průniky umění a politiky, reprezentace žen, uh, gendru, stejně jako transnacionální kulturní výměna. Barbara působila také v oddělení kresby a tisku v Muzeu moderního umění v New, v, v, pardon, v New Yorku jako konzultantka výstavy uh, Engineer, Agitator, Constructor, The Artist Reinvented. A zastávala také kurátorské a muzejní pozice v, v, institucích, jako je Královská akademie v Londýně, Lobkovické sbírky v Praze nebo Umělecko-průmyslové muzeum v Praze. Uh, mimo jiné je autorkou uh, grafického kabinetu 1, uh, věnovanému ukázkám z knižní tvorby Toyen, uh, včetně knižních ilustrací, obálek a uh, umělecky koncipovaných projektů. Kabinet byl součástí výstavy 7 plus 1 byt sběratele, která se uskutečnila v roce 2019 v Humpolecké osmičce. Ve své dnešní přednášce se Barbara Bartuňková zaměří na surrealistická díla Toyen, která byla reakcí na rostoucí hrozbu fašismu a utrpení válečných let. Zaměří se také na kontext protifašistické tématiky v dílech dalších významných představitelů české avantgardy. A dříve než předám Barboře slovo, dovolila bych si připomenout, že můžete psát své dotazy do četu pod videem a po skončení přednášky se k ním vrátíme. Tak já už bych si dovolila předat slovo Barboře. Děkuji. Přeji vám všem hezký večer a děkuji, že jste si udělali čas na dnešní přednášku. Nejprve bych chtěla poděkovat Aleně Štěrbové za krásný úvod a za přizvání k účasti na doprovodném programu výstavy Tojen Snící rebelka. Řele díky patří také kurátorce Ani Pravdové za to, že mi umožnila přispět do katalogu a tím být součástí tohoto mimořádného projektu. A v neposlední řadě doufám, že se již brzy budeme mít možnost Podívat na výstavu osobně. A dnes jsem tedy prozatím moc ráda, že se díky tomuto virtuálnímu prostoru Národní galerie můžeme setkat alespoň na dálku. Dovolím se tedy s vámi uh, sdílet uh, svoji prezentaci. Poprosím o chvilku um, strpení. Doufám, že um, titulní strana k vidění. Um, jak již naznačuje název, Přízraky fašismu a války v díle Toajen, tak se dnešní přednáška bude věnovat tvorbě, kterou to jen reagovala na rostoucí hrozbu fašismu a nacismu ve 30. letech 20. století a na druhou světovou válku, která výrazně proměnila tvář evropského kontinentu k nepoznání. Společně se podíváme na působivá serialistická díla napříč médii a také napříč technikami, se kterými to jen v tomto období experimentovala. Většina obrazů a krezeb, které dnes uvidíte, jsou součástí expozice ve Valčinské jízdárně, tak doufám, že pokud budete mít příležitost výstavu navštívit, přispěje tato přednáška k umocnění vašeho zážitku z ní. Můj příspěvek bude členěn chronologicky, abych zachytila vývoj tvorby to a jen v historických souvislostech, které formovaly tehdejší společensko-politickou situaci a celkové kulturní prostředí. Původní sekce přednášky Poezie v nebezpečí nám umožní nahlédnout na počátky vzdoru československých umělců a intelektuálů proti rostoucích hrozbě nacistického Německa po nástupu Adolfa Hitlera k moci v březnu roku 1933. Druhá část, Avantgarda proti fašismu a válce, se zaměří na kolektivní publikace, do kterých to a jen přispěla svými kresbami. Tyto knihy nám umožní její tvorbu představit v kontextu protifašistických projevů dalších významných představitelů československé a evropské avantgardy. V následující sekci Československo v ohrožení se budu zabývat díly toajen, které vznikly za vyostřené politické situace po připojení Rakouska k nacistickému Německu v březnu 1938. Tato krize později vyústila v dohodu, vyhlášení protektorátu Čechy a Morava, a nacistickou okupaci Československa, kdy Toajen a další surrealisté nemohli svoji tvorbu veřejně prezentovat. Ve finální sekci se pak zaměřím na tvorbu Toajen během válečných let, která reflektovala nepopsatelné utrpení a násilí spáchané v letech 1939 až 1945. Začněme tedy obdobím, které se vyznačovalo rostoucí hrozbou fašistického a nacistického násilí. Ke zrodu fašismu došlo v Itálii po první světové válce. A jeho první představitel Benito Mussolini se chopil moci po státním převratu, takzvaném pochodu na Řím v roce 1922. Byl králem Viktorem Emanuelem III. jmenován do funkce předsedy vlády a fašismus se tak stal hlavní ideologií jeho autoritářského režimu. Dalším autoritářským vůdcem, proti kterému československá umělecká avantgarda ostře vystupovala ve 30. letech, byl generál Francisco Franco, který byl jedním z vůdců povstání proti demokraticky zvolené španělské republikánské vládě v létě roku 1936. Toto povstání rozpoutalo španělskou občanskou válku, která je považovaná za jeden z nejkrvavějších konfliktů 20. století. S podporou fašistické Itálie a nacistického Německa Frankoválku v roce 1939 vyhrál a stal se vůdcem konzervativního frankistického režimu až do své smrti v roce 1975. Největší hrozbu pro československé obyvatelstvo a umělce však představoval Adolf Hitler a jeho nacistický režim. Poté, co se stal v lednu 1933 řížským kancléřem Německa, se Hitlerovi podařilo získat absolutní moc. A brzy nastolil diktaturu a začal prosazovat svoji militaristickou a nacionalistickou ideologii a také rasovou diskriminaci, namířenou především proti židovskému obyvatelstvu. Po požáru Řížského sněmu v únoru 1933 rozpoutal Hitler rozsáhlou kampaň pro následování a omezování lidských práv. V tomto kontextu je důležité zmínit, že na jaře téhož roku Mnoho významných německých umělců a intelektuálů uprchlo do Československa před nacistickou persekucí a se svými místními kolegy pokračovali v protinacistické činnosti. Ačkoliv československá kulturní scéna proti fašismu vystupovala již dříve, vyostřující se situace ji přiměla k ještě důraznější veřejné odezvě. Jednou z nejvýznamnějších událostí se v tomto kontextu stal veřejný projev s názvem má fašistické barbarství zničit evropskou kulturu? Toto schromáždění, které se konalo v Praze a následně v Brně v březnu 1933, tedy pouhých pár měsíců po zvolení Hitlera říšským kancléřem, toto setkání bylo organizované kulturním spolkem Levá fronta. A Levá fronta byla založena v roce 1929 Karlem Taigem, hlavním teoretikem avantgardní skupiny Devěcil, již byla to a jen významnou členkou. A která se právě na konci 20. let rozpadla. Levá fronta usilovala o jednotnou platformu levicových kulturních pracovníků napříč širokým spektrem oborů a publikovala stejnojmený časopis. To jen také uh, patřila k jejím zakládajícím členům. O příležitosti již zmíněné protifašistické akce v březnu 1933 vyšlo speciální protifašistické číslo Levé fronty. Ve formě dvoustránkové brožurky s články a kolektivními prohlášeními vyzývajícími k jednotné reakci proti fašismu. Brožura rovněž obsahovala kolektivní prohlášení Poezie v nebezpečí, které vedle dalších výtvarníků podepsala i Toa Jen. Tento text byl mimo jiné otištěn i v komunistickém denníku Rudé právo, jehož reprodukce zde vidíte. A, jak je zřejmé z podpisů pod textem, tak k dalším signatářům tohoto manifestu patřil například Emil Fila, Adolf Hofmeister, František Janoušek, Vincent Makovský, František Muzika, Bedřich Stefan, Josef Šíma, Jindřich Štyřský a další. Manifest hned v úvodu ostře odsoudil vývoj v nacistickém Německu. A cituji. Z vražd a útisku roste moc tmy a násilí v sousední zemi, Vidíme, že nejsou jen lidské životy v nebezpečí, ale i vyspělá kultura, poezie a umění německého národa je nesmyslnou a vojácky hrubou reakcí vytlačována ze světové soutěže kultur. Vidíme i nebezpečí pro nás, které tkví v umlčení a potlačení svobod německého národa, neboť ne-li fašismus v celé své tuposti, tedy jistě stín jeho padne i na naši zemi. V boji proti tmě a stínu, v boji proti reakci a válce, v boji o nejvyšší kulturní statky Evropanů vidíme své místo po boku dělníků, kteří jediný mohou rozhodnouti o osudu tohoto světa. Tak stále pokračuje, ale z tohoto úrevku je zřejmé, že se zástupci československé avantgardy, včetně Toajen, profilovali levicově a výrazně vnímali hrozbu ze sousedního Německa. Počátek 30. let se na uměleckém poli také vyznačoval příklonem Toyen a dalších významných českých umělců k surrealismu. Je důležité poznamenat, že tito umělci a tato skupina se od samého počátku profilovala tak, že kladli důraz jak na politický rozměr surrealismu, tak na hrozbu fašismu. Zde například vidíte manifest československých serialistů, který na konci března 1934 vydal psychoanalytik a spisovatel Bohuslav Brouk ve formě letáku. Leták rovněž obsahoval oznámení o založení skupiny adresované ústřednímu agitpropu KSČ a dopis André Bretonovi od spisovatele Vítězslava Nezvala z května 1933, ve kterém se hlásil k francouzskému serialismu. Nezval uvedl zakládající prohlášení z realistické skupiny v ČSR, který podepsala i Toen těmito slovy. Revoluční Evropou pobíhá strašidlo fašismu. Otočil tak slavný výrok z úvodu komunistického manifestu Karla Marxe a Friedricha Engelse z roku 1848, že Evropou obchází strašidlo komunismu a tak upozornil na nutnost vzdorovat fašismu a zároveň vzdal hold zdroj dialektického materialismu a revolučním ambicím, s nimiž se surrealistická skupina v Čechách snažila stotožňovat. První výstava skupiny surrealistů, probíhající v budově Mánesa od ledna do února 1935, prezentovala olejomalby malby Toajen, malby koláže a fotografie Jindřicha Štyrského a plastiky a reliéfy Vincece Makovského. Na pravé straně vidíme karikaturu Antonína Pelce, která zachycuje dvě zásadní díla tojen a Štyrského. Hlas lesa, který vidíme i nalevo, a kořeny, což byla kresba, teda malba Jindřicha Štyrského. Kresba Pelce byla otěštěna v ledových novinách v dubnu 1936 s humorným názvem Na výstavě tojen a Štyrského Není radosti bez Freuda. Odkazuje tak na stěžení principy Freudovské psychoanalýzy, která byla pro serialisty také zásadní a ovlivnila jak jejich tvorbu, tak i následné interpretace jejich děl. Zájem Tojen o principy nevědomí a snů se promítal i do její serialistické tvorby, jako například na těchto malbách, které byly také na výše uvedené výstavě zastoupeny. Ve své eseji pro výstavní katalog popsal nezval tato díla jako halucinatorní objekty spektra či halucinatorní objekty fantomy. Jak uvidíme dále, tak se přízračné formy a bytosti vystupující z toajněných surrealistických pláten budou promítat i do její pozdější tvorby. Zatímco na této výstavě byly prezentovány pouze malby Tojen, v následující sekci bych chtěla ukázat, jak její serialistické kresby ze stejného období působily v kontextu avantgardních kolektivních publikací. A zde jsem ještě chtěla ukázat krásný detail, který poukazuje na Tojeninu schopnost vrstvit barvy, které rozvinula již ve své předchozí artificialistické fázi. A také na spektrální kvalitu a, a, této malby. A, v další sekci a přednášky se tedy zaměřím na to, jaké místo měly motivy Tojen, které jsme nyní viděli a, v kontextu kolektivních publikací Československé avantgardy, které se ostře vymezovaly proti fašismu a válce v polovině 30. let. Jednou z pozoruhodných kolektivních publikací je antologie protifašistických umělců. Název hovoří sám za sebe. A, a, kterou v roce 1936 vydal spoluzakladatel KSČ Bohumír Šmeral. Na jejím vzniku se podílela řada předních československých umělců a kniha zahrnovala poezii, prózu, hudbu i kresby. Tato publikace, jejíž typografickou úpravu provedl Tajge, vyšla v omezeném počtu 565 výtisků z podpisy všech přispěvatelů, prvních 15 výtisků na holandském ručním papíru na, rovněž obsahovalo ručně kolorované ilustrace tojen a Štyrského. A zde vidíme um, právě tuto kolorovanou verzi uh, Tojeniny kresby z roku 1935, které, která patří k jejímu ranému surrealistickému cyklu Kreze fantomy. A na ní vidíme dva duté objekty ve tvaru lepky, které jsou omotané ostatním drátem a nabodnuté na dřevěné kůly zaražené do holé půdy v neurčité krajině. Tyto tvary, narušené trhlinami, navozují pocit fragmentace a rozkladu a přes svou abstraktnější formu evokují ohavné násilí páchané na lidech. V ručně kolorované verzi je tento efekt umocněn krvavě rudou barvou, která lemuje okraje prasklin a vsakuje se do okolní půdy. Úzce omotaný ostatní drát také připomíná malbu Prometeus z předešlého roku, která byla k vidění na první výstavě českých serialistů. Kresba Torzo od Čtyrského, která byla otěštěna v antologii protifašistických umělců, podobným způsobem zobrazuje fragment ženské postavy ve, spušto, ve spustošené krajině. U obou umělců se tak setkáváme s téměř lirickým vyobrazením násilí a fragmentace lidského těla. Zbylé kresby v antologii představují zcela jiný přístup k tématu antifašismu. Jedná se o přímé antimilitaristické a politické karikatury Adolfa Hofmeistra, Antonína Pelce a Františka Bedla. Kresba Bydla s názvem z fašistického desatera Mussolini má vždy pravdu, zobrazuje kostru člověka, který zřejmě zemřel vyčerpáním a žízní v poušti, Jedná se tak asi o přímý odkaz na Mussoliniho invazi Habeše, dnešní Etiopie, v roce 1935, kterou o rok později Itálie připojila ke svým koloniím. Palmy a pouštní duny v kresbě Antonína Pelce s názvem Kdo chce být příštím neznámým vojínem, také zřejmě odkazují na stejnou událost. Hofmeistrova karikatura Sklouzne sám nebo mu máme pomoct byla vytvořena v roce 1935 když Hitler zahájil německé vyzbrojování v rozporu s poválečnou Versajskou smlouvou a prohlásil antisemické norimberské zákony bez penalizace ze strany mezinárodního společenství. Kresba tak tematizuje nejistotu ohledně politického vývoje v nacistickém Německu a spochybňuje roli pozorovatelů a jejich váhání se. Zobrazením Hitlera na kluském povrchu jakési ledové zeměkoule by kresba také mohla zesměšňovat pseudovědeckou Welteislehre, čili teorii kosmického ledu, propagovanou Hitlerem a dalšími nacistickými vůdci. Teorie, kterou vyslovil rakouský inženýr Hans Herbinga na základě náhlé vidiny či epifanie na konci 19. století, tvrdila, že je led základní látkou všech kosmických procesů. Koncem 20. a 30. let se tento světonázor stal německou antitezí k teorii relativity Alberta Einsteina, kterou nacisté odmítli jak, jako takzvanou židovskou fyziku. Je tedy možné se domnívat, že Hofmeister ve své karikatuře poukazuje také na absurditu pseudovědeckých teorií, které byly základem nacistické ideologie. V tomto kontextu je důležité zmínit, se o významné angažovnosti Hofmeistra a dalších karikaturistů proti fašismu a nacismu, která se projevila především v satirických časopisech Der Simplicus a Der Simple, či na Mezinárodní výstavě karikatur a humoru na jaře 1934, kterou uspořádali v budově Mánesa v Praze. Ta se stala terčem útoku německého velvyslance Valtra Kocha a vyvolala další protesty, kvůli kterým muselo být několik děl odstraněno. Mezi vystavujícími, jehož díla byla odstraněna, byl i německý umělec John Hartfield, který reagoval na cenzurní zásahy touto poutavou fotomontáží. Hartfield byl v té době v pražském exilu, poté co na jaře 1933 utekl před začením z Brna. Pře z Berlína, ne z Brna. Přesunul se do Prahy a, a s ním i redakci a Vajta Illustriete Zeitung, která se ostře vymezovala vůči nacistickému režimu. A nalevo vidíte karikaturu Adolfa Hofmeistra na obálce časopisu Simplicus, Simplicus, paradující kocha, která představuje reakci sati satirického tisku na potlačení svobody umělců na této výstavě. V létě 1936 propukla občanská válka ve Španělsku. Na podzim téhož roku byl v Československu založen výbor pro na pomoc demokratickému Španělsku a pražská sekce tohoto výboru v listopadu 1936 zorganizovala večer Pomáhajme Španělsku. Úvodní slovo spisovatele Vladislava Vančury znělo: "Všechny síly, které se v Evropě zvedly proti svobodě, všechny fašizmy, jež se navzájem liší jen barvami košil, všechna reakce se snesla ve svých aeroplánech na španělské bojiště, aby postavila do služeb povstalců své stroje, svou techniku, své peníze, svůj vliv." Z tohoto projevu je zřejmé, že otázka španělského konfliktu byla pro československou avantgardu bojem proti celkové hrozbě fašismu v jeho různých podobách. Zborník Španělsku, jehož obálku s kresbou španělského umělce Ramona Gáji vidíte nalevo, byl vydán počátkem roku 1937. Ve stejné době vyšla také básnická sbírka Španělsko v nás, která obsahovala poezii jak československých, tak španělských autorů. Jak je patrné ze seznamu napravo, tak kolektivní publikace Španělsku zahrnovala širokou škálu přispěvatelů napříč literaturou, výtvarným uměním i divadlem. Tojen a Štyrský opět přispěli s realistickými kresbami a je pozoruhodné, že Tojen vybrala další dílo ze své série Fantomy, zobrazující podivuhodný vznášející se útvar. Sbírka obsahovala nejen tvorbu Tojen a Štyrského, či tvorbu karikaturistů, ale reprezentovala řadu výtvarných stylů. Jsou zde například příspěvky od Emila Fily, či, jak vidíme zde, od Josefa Čapka a Otakara Mrkvičky. Pod Čapkovým dílem nalevo je otištěno autoritářské a militantní prohlášení generála Franka americkým žurnalistům. Sbírka také vzdává hold kulturnímu bohatství Španělska jak v různých textech, tak i prostřednictvím výtvarných příspěvků. Dílo Vojticha Titlbacha například odkazuje na významného umělce romantismu Franciska Goju, který na počátku 19. století vytvořil slavný cyklus s názvem Hrůzy války. Sbírka také oslavuje zásadní postavu modernismu Pabla Picasa. Autoportrét z roku 1907, který je otištěn v publikaci, představuje začátek jeho inovativního tvůrčího projevu. Dílo, které zakoupil pro svoji sbírku Vincent Kramář již v roce 1911, je dnes součástí stále sbírky Národní galerie. Tak jsem ji tady chtěla v tomto kontextu ukázat. Picasso je také autorem tohoto monumentálního obrazu, který je široký více než 7 metrů. Jedná se o nejzásadnější dílo reagující na násilí spáchané během španělské občanské války. Název Guernica odkazuje na baskické městečko, které se stalo cílem bombardování nacistické Luftwaffe a italských letadel v dubnu 1937. Nacisté a fašisté, podporující generála Franka proti druhé španělské republice, zde zahájili bombardování civilního obyvatelstva v dosud nevýdaném rozsahu vybombardovanou Guerniku o dva dny později dobili Frankisté a zde vidíte fotodokumentaci následků a tohoto nelístostného útoku. Zbírka obsahuje také portrét slavného španělského básníka a dramatika Federica Garcia Lorky, který byl zavražděn v roce 1936, měsíc po pokunutí války. Frankův režim však odmítal zodpovědnost za Lorkovou smrt s tím, že jeho vražda byla nehodou, je zajímavé, že až v roce 2015 byl objeven dokument 60. let, který dokazuje, že byl básník zabit na příkaz Frankova režimu. Autorem této kresby je významný rakouský umělec Oskar Kokoška, který byl od roku 1934 také v exilu v Praze, kam uprchl před nacistickou hrozbou. V roce 1936 Kokoška také vytvořil plagáty s názvem Zachraňte basketské děti, který, který byl po nocích vylepován v ulicích Prahy a vyzýval místní obyvatele, aby projevila solidaritu s dětskými oběti útoků. A je zajímavé, že do tohoto obrazu také, respektive do, tohoto, do této kresby také vnesl motiv Prahy v pozadí, která vlastně symbolizovala i to ohrožení, ve kterém bylo i Československo. A tomuto tématu se budu věnovat v následující sekci. Zde vidíme reprodukci z monografie Tojen a, štyrské, Tojen a Štyrský z roku 1938. Tak je u příležitosti výstavy Tojen a Štyrského v Topičově salonu v lednu a únoru téhož roku ostře přirovnal sovětský svaz k nacistickému Německu a odsoudil rozsáhlé politické pronásledování a propagandistický přístup k umění v obou zemích, který potlačoval moderní umění a svobodnou tvorbu. V katalogu k výstavě Tajge zmiňuje například výstavu tzv. zvrhlého umění v Německu či čistku avangardního umění v Tretyakovské galerii v Moskvě po Stalinově prohlášení socialistického realismu za jedinou možnou cestu pro umění. Nalevo vidíte návštěvu Hitlera na výstavě Die to Kunst v roce 1937 a pohled do výstavy umění kapitalistické éry, která označovala kdysi revoluční díla levicového režimu a například Kandinského, Ročenka a Maleviče za buržoázní umění, které je ve slepé uličce formalismu. Význam výstavy Toen a štěrského viděl Tajge a um, další kritici jako poslední projev svobodného uh, uměleckého projevu navzdory tomuto útisku proti modernímu umění. A v rámci této výstavy stále rezonovala španělská občanská válka. A to, když Seifertová báseň Španělské vraždění zazněla ve voicebandovém provedení na studovaném E.F. Burianem a Jaroslavem Ješkem v předvečer deinstalace obrazů Štyrského a Toajen v Topičově salonu v únoru 1938. Mezi díla Toajen uvedená na této výstavě patří například Úděs a můžeme si uh, zde povšimnout krvácející rány, která značí sílící násilí, které se v té době v Evropě roznášelo. Dalším dílem na této výstavě je i Sen z roku 1937, a je zajímavé si povšimnout v kontextu vybombardovaného španělského městečka, které jsme viděli předtím, že fragment zdi zde nabývá negativních konotací. A chtěla jsem vám ukázat tento detail, který znázorňuje neskutečnou práci Toen s tekutostí barvy. A vlastně to stékání také podporuje celkový dojem rozkladu, který umělci v tomto období pociťovali. Po připojení Rakouska 12. března 1938 k nacistickému Německu se Československo nacházelo ve svízelné situaci. A Hitlerova snaha expandovat třetí říši znamenala mimořádné ohrožení. A zde je krás, krásná metafora uh, z uh, dokumentárního filmu Krize, uh, nebo Crisis, a film of the Nazi Way, uh, kterou vytvořili Herbert Klein, Hanush Burger a Alexander Hackenschmidt. Um, Právě o tomto období a já vřele doporučuji um, se na tento snímek podívat, jelikož opravdu uh, zachycuje um, útlak této doby. Mnichovská dohoda tak, ta byla velkou ránou pro Československo uh, a uh, tato dohoda, která uh, byla uzavřená mezi Německem, Itálií, Francií a Velkou Británií. Všimněte si, že Československo je z tohoto setkání vyloučeno, tak nařídila postoupení pohraničního území Československa Německu. Byla dojednána v září 1938. A zde vidíte zástupce těchto zemí: Neville Chamberlain z Velké Británie, Edouard Daladier z Francie. Adolfa Hitlera z Německa a Benita Mussoliniho z Itálie, kteří se dohadují nad tím, že Československo musí do 10. října uh, postoupit veškeré své pohraniční území obývané sudeckými Němci. Následně uh, se německá okupace Čech, Moravy a Slezska um, postarala o to, aby zbylé území české části Československa bylo obsazeno vojsky nacistického Německa, a v březnu 1939, v jejím důsledku, bylo obsazené území prohlášeno um, protektorátem Čechy a Morava. V tomto náročném období navázala Tojen spolupráci s mladým serialistickým básníkem Jindřichem Heislerem a um, svoji první uh, významnou sérii serialistických kreseb z let 36 a 37 představila v publikaci, na které společně pracovali Le spectre du désert, či Přízraky pouště, která vyšla v roce 1939. To jen vyzvala Heislera, aby k jejím kresbám napsal poetické texty, které by rezonovaly s motivy fragmentů tajuplných bytostí a předmětů v pusté krajině. Kniha vznikla za nacistické okupace Československa, kdy serialisté nemohli veřejně publikovat svou tvorbu a byla sice tajně vydána v Praze, ale kvůli zmatení cenzorů byla prezentována ve francouzském překladu a pod krycí hlavičkou pařížského nakladatelství Albert Skira, kterou zde můžete vidět na obálce. Toyen a Heisler tímto dílem zahájili mnoholetou spolupráci od roku 1941 do konce druhé světové války Toyen Heislera dokonce ukrývala ve svém bytě, jelikož byl kvůli svému židovskému původu nucen se skrývat před nacisty. Dalším výsledkem jejich spolupráce byla sbírka Heislerových básní s ilustracemi Toajen a s provokativním názvem Jen poštolky chčí klidně na desatero, která byla vydána nelegálně po nacistické invazi Československa v roce 1939 a obsahovala následující prohlášení. Tato kniha byla vytvořena v dusné atmosféře vojenských velení jako dokument surrealistické činnosti, který nezničí žádná z reakčních sil mobilizované Evropy. 40 výtisků v německém jazyce na rozdíl od pouhých 15 českých snad mělo být, jak poznamenal profesor Jindřich Toman, vydáno invazním německým vojákům jako podvratný materiál. Během válečných let pak to spolupracovala s Heislerem na této mimořádné sbírce respektive um, samizdatové publikaci uh, z Kazemat spánku, která představuje jednu z ne nejunikátnějších um, Um, příkladů jejich spolupráce, ve které um, kombinovali uh, heislerovy texty uh, s uh, in, instalacemi miniaturních uh, děl, které poté fotografovali ve spolupráci s profesionálními fotografy a vydali jako um, experimentální publikaci. A, um, je úžasné povšimnout si všech detailů, které uh, vidíte, tak například uh, násilí um, válečných let je především zřetelné na, na pravé straně, kde prchají králíčci uh, před palbou zbraní. Během druhé světové války Toyen vytvořila dva významné cykly surrealistických krezeb, které reagují na temnou dobu válečného utrpení a násilí a které následně poprvé vyšly v poválečné Praze v roce 1946. Prvním byla um, Střelnice, která podle Karla Tajgeho, který je autorem předmluvy, zároveň sváteční poutovou jarmereční atrakcí a zároveň obrazem světa spustošeného bubnovou palbou bitev. Heislerová surrealistická úvodní báseň tyto imaginární krajiny prostřednictvím evokujících asociací oživovala. Zde si všimnete několik motivů, které vlastně propojují svět násilí a také svět dětství v pusté krajině. A um, Taige také uh, popsal asociace, které tyto výjevy evokují. Tak například uh, zde jsou dva výjevy, uh, které odpovídají um, jeho asociacím. Zničené domy z bloků dětských hraček v trávě, ruiny bombardovaných měst a děti zabité při hraní. Hlavní těla ptá ptáků ležící na zemi, jako sestřelená letadla. A zde uh, vidíme další. Um, Dílo, které vlastně, uh, evokuje uh, již předem uh, již dílo, které jsme viděli již na začátku uh, přednášky, tím, že omotává ostatní drát kolem uh, kůlů, a, ale zřetelným motivem, který zde uh, vystupuje, je právě uh, téma divadla uh, divadlo hrůzy nacistické okupace, uh, kterou přetavuje to a jen i do jiných uh, děl svého malířského umění. Tak v této sekci bych chtěla ukázat také um, vztahy mezi jejími kresbami z válečných let a její malbou. Tak zde vidíme například Bramborové divadlo, který, které je uh, také zastoupené na uh, výstavě a uh, nebo tady um, vztah um, vlastně dětských her a násilí je jasně zřetelný na to je malbě na zámku Lakoste, kde vidíme stejně jako um, na obrázku nalevo um, hrací kuličky. A zde je um, bych chtěla ještě připomenout, že to se pro dílo na zámku Lakoste inspirovala fotografiemi Jindřicha Štyrského, který v létě roku 1932 se vydal do Provence a navštívil zříceniny zámku Lakoste, který je asoci, vlastně, který dříve patřil Markýzovi desát, takže pro surrealisty měl velice zásadní význam. A když text vyšel v roce 1933, tak Štyrský v rozpravách Aventina, tak Štyrský doprovodil text svými fotografiemi a jednu vám takhle pro ukázku ukazuje napravo. Je zajímavé, že motiv lišky či šakala, která rdousí bez mocného ptáčka, se role toho uh, ptactva se v díle to jen, v, taky um, ne, není jen v roli oběti, ale zde vidíme nebezpečnou hodinu, uh, ve které um, děsivý orel sedí na um, zdi, která je uh, vlastně osázená uh, sklem, ale uh, vlastně není nic, co může tuto krutou bytost ohrozit. Uh, a zde vidíme také to, že se Tojen k tomuto dílu na zámku Lakoste vrátila v roce 1946 a vlastně skoro identicky přetavila tenhle ten motiv do jiné podoby, kde najednou vidíme, že ze zdi vyrůstají také choroši. V roce 1944 vytvořila jen cyklus devíti krezeb reagující na, vrko, na vrchol války, který byl publikován v listopadu 1946 pod názvem Schovej se válko s další úvodní básení, básní Heislera. Po emigraci do Paříže s Heislerem v březnu 1947 to vydala francouzské vydání portfolia tisků, z níž jeden je ve sbírce knihovny MoMA, který je tu k vidění. A, a chtěla bych vám na následujících příkladech ukázat. Jak vlastně Toen pracuje s, s motivy osamělých bytostí, poskládaných z kostí, či motivů, které vypadají jako z anatomických tisků či publikací z 19. století, a zasazuje do těchto pustých krajin. A vlastně ten komentář k válce je zde velice zahalený, ale na, této, na tomto tisku je zřetelné, že vlastně ty semínka připomínají parašutisty, kteří se snášejí nad krajem, či v pozadí vidíme explozi a kouř. Takže vlastně tady ta válka je přítomná těmito motivy. A tady je další vlastně příklad toho, jak to pracuje s vizuálním rytmem. Veškeré tyto, veškerá tato díla vlastně obsahují opakující se motivy, které prostupují celými, celou tou sekcí. Takže zde například vidíme další vztah mezi, mezi vlastně původní kresbou, pak tiskem a malbou z té doby, zde na díle mezi dlouhými stíny, která vlastně také obsahuje levitující ryby. Zde vidíme obraz z roku 1943 Přeji vám mnoho zdraví, kde vidíme, jak v krajině pochoduje kostra zvířete před monumentálními Kostmi, takže vidíme, že se to opět objevuje na, na olejomalbách, toto téma. Um, a potom tento cyklus bych chtěla uzavřít um, touto, tímto srovnáním vlastně s uh, lidickými dětmi. Což, uh, jak vidíte, tak uh, vlastně ty ptáci a, a dým, který stoupá na obzoru, uh, se objevuje uh, v ilustracích, které to jen vytvořila pro publikaci Lidice Čin krvavého teroru a porušení zákonů i základních lidských práv, které vydalo Ministerstvo vnitra v roce 1945, a je to tedy příspěvek, to a jen k zobrazování utrpení vlastně dětí, které zahynuli v důsledku vyhlazení lidic což bylo taky velice, což bylo taky velice stěžení téma pro další uh, autory, kteří, jako je například uh, Pelc či Hofmeister, kteří v tu dobu již byli v uh, emigraci ve Spojených státech, kde vytvořili také uh, díla, která vlastně uh, uh, tematizují uh, utrpení v uh, Lidicích. A zde uh, vám chci ukázat uh, dokumentární snímky, které vlastně ukazují toto kruté vyhlazení Ves, vesnice, která v červnu 1942 byla naprosto zničena po úspěšném atentátu československých parašutistů na Reinhardar Heidricha v důsled, a v důsledku Heidrichiády vlastně tato vesnice byla vypálena a dokonale srovnána se zemí. A veškeré místní obyvatelstvo bylo buď popraveno nebo odsunuto do koncentračních táborů. Takže to je jedno z největších traumat válečných v československém kontextu, které rezonovalo celým světem. A také díky vlastně tvorbě československých umělců, kteří o tomto útoku vlastně podali svědectví. A tady vidíme už. Malbu z konce válečného období to je jen uh, před jaří, uh, která uh, sice uh, uh, náznakem bielásků uh, by mohla evokovat uh, nové začátky, ale zde opět vidíme motiv uh, pusté krajiny, uh, která vlastně je celá až uh, na ho horizont uh, vyplněná hroby, a snad uh, také uh, co se jeví jako past na zvířata. Uh, uh, tak uh, tento závěr vlastně uh, jejího, jejího cykl, válečného cyklu um, nám také poskytuje možnost vidět, jak uh, se prolínaly uh, inspirace mezi uh, jejími kresbami a malbou. A uh, zde již vidíme... Um, velice působivý obraz válka, nebo polní strašák, kterou vytvořila také na konci války a která veli, velice působivým způsobem zachycuje vlastně utrpení války. Opět si můžeme povšimnout motivu napíchnutí na kůlu, rozpalde, rozkládající se uniformy vlastně mutilovaných, zafáčovaných končetin a v neposlední řadě uh, vlastně um, této působivé um, reprezentace uh, včel, které obsypaly hlavu uh, tohoto polního strašáka a které opravdu uh, vyscerálním nebo velice živým způsobem um, uh, se dotýkají vlastně zkušenosti uh, násilí a utrpení. A, tak tuto přednášku bych dnes chtěla ukončit slovy, které pronesl teoretik umění a literatury Jan Mokařovský při svém projevu k poválečné výstavě Tojen v roce 1946. Ve válečné tvorbě spatřoval její schopnost zachytit jednotlivé chvíle a zásadní obraty války. Takže ke každým těm dílům vlastně. Byl schopen odečíst, na jaký moment právě to jen reagovala, ale neopomněl zdůraznit, že její díla mají mimořádnou sílu a vnitřní emotivitu, která je nadčasová. A tak cituji: Až se jednou dnešní válka stane historickou vzpomínkou, až časová lokalizace nebude divákovi, nehistorikovi nic připomínat, potom doufejme, Divák, který před obrazem v některé galerii stane, nepocítí jeho emotivitu o nic slaběji než divák dnešní. A s odstupem času je zřejmé, a, a současná výstava to je toho důkazem, že tato umělkyně dokázala poskytnout pohled do světa politického násilí a nep nepopsatelných válečných hrůz s mimořádnou přesvědčivostí a že její dílo nadále patří k jednomu z nejpůsobivějších uměleckých svědectví vzdoru. Proti fašismu a válce v dějinách umění 20. století. Děkuji vám za pozornost a těším se na vaše dotazy. Já bych chtěla moc poděkovat Barboře za úžasnou a inspirativní přednášku, kde jsme se toho opravdu mnoho dozvěděli. A nejen tedy o tvorbě Toyen, ale i dalších autorů. Zatím dotazy žádné nemáme, ale já jich mám několik připravených. Tak jestli bych mohla se zeptat, tak bych byla moc ráda. Um, z té vaší přednášky a vlastně i textu, který jste psala do katalogu, na nějž se můžeme už za několik týdnů těšit, bude publikován, tak vlastně vyplývá, že ve spojitosti s jen můžeme hovořit, řekněme, o jisté angažovanosti i o tom, že ji nebyla vůbec lhostejná společensko-politická situace. Mě by zajímalo, vlastně, jaké události byly pro o, tu československou surrealistickou skupinu Zlomové, aby její členové vlastně, m, se nějakým způsobem odklonili od o, té komunistické strany podobně, a, tak a, jaké okolnosti vedly k tomu, že o, umělci nahlédli i paralel mezi Sovětským svazem a nacistickým Německem, Tím myslím, no, společenská pronásledování, utiskování i nesvoboda tvorby, o, propagandistický přístup k umění a tak dále. Moc krát děkuji za tuto podnětnou otázku. To je opravdu jeden z nejzásadnějších konfliktů, které v roce 1938 vznikly právě i v rámci serialistické skupiny, jako takové, kdy vlastně Vítězlav, potom, co se, Československá komunistická strana přiklonila k stalinskému režimu, tak se také Vítězslav nezval, stotožňoval daleko více s touto linií a je jasné, že vlastně z, v těchto letech už Byly veřejně známé násilnosti režimu Stalina a jeho čistky, které se opravdu staly vlastně tím největším podnětem pro rozkol mezi nezvalem a zbytkem členy serialistické skupiny, včetně to a jen. a v podstatě došlo k tomu, že když se to, když se vlastně došlo k těm stalinským čistkám a taky té politické perzekuce. tak Toyen a jen a další významné osobnosti z tohoto prostředí podepsali vlastně provolání, které ostře osuzovalo ty zinscenované procesy v Moskvě ve vydání proletářských novin závěše Kalandry a vlastně poté tak je také uh, vydal uh, brožuru Serialismus proti Proudu, aby se právě k tomuto rozkolu vyjádřil a uh, hájil uh, československou serialistickou skupinu před útoky jak československého, tak i sovětského komunistického tisku. A uh, vlastně uh, potom stvrzoval veliký odpor vůči tomu stalinismu a té sovětské kulturní politice, která právě. Um, Propagovala tyhle, ty, ten, tento útlak. Takže poté, nezval se rozhodl, že chce surrealistickou skupinu rozpustit. S tím se samozřejmě setkal s velkým odporem ze strany dalších členů té skupiny, kteří toto odmítli, ale opravdu tento vlastně konflikt uh, a proměna toho, co pro uh, tyto umělce levicová politika v meziválečném uh, umění znamenala, byl velice zásadní. Uh, no to určitě uh, si myslím, že je uh, důležité zmínit i vlastně v paralel, uh, o kterých jste mluvila s uh, um, režimem v Itálii a uh, podobně, protože to si myslím, že těch dezluzí v rámci celé Evropy bylo více. Tak na vlastně v četu se nám tady množí díky za skvělou přednášku a já bych ještě se zeptala, vlastně spíš tak jako volně bych si dovolila navázat na tu přednášku, kterou jsme slyšeli minulý týden od kurátorky výstavy Ani Pravdové. Mě zaujalo vlastně i ve spojitosti s tím, o čem jste mluvila vy dnes, že Uh, vlastně Anna zmínila, že um, imaginace a kontakt s realitou neopouštěly tvorbu toajen, což se nevstavovalo vlastně jen k tomu jejímu artificiálnímu období nebo k těm realizacím uh, z 20. let, ale uh, vlastně um, v průběhu uh, vašeho, uh, vaší přednášky jsem um, vlastně podobné spojení. Několikrát spatřila i v těch dílech uh, meziválečných, potažmo uh, válečných, um, kdy komentuje vzestup uh, fašismu v Evropě. A, a což jsme tady měli příležitost díky, uh, díky vám dnes uh, as, vidět a slyšet. Uh, vy jste zmínila uh, výsledek spolupráce Toen a Jindřicha Heislera, uh, vlastně Přízraky pouště, uh, který byl publikován uh, ilegálně kde se bylo možné setkat s těmi cykly toajen, jako například Střelnice nebo Schovej se válko před rokem 46, jestli to tedy vůbec bylo možné, a nebo jestli ty kresby byly reprodukovány nějakým způsobem a, také ilegálně, třeba i v průběhu války, nebo, jestli o tom máte nějaké zprávy. Um... Já mám, nemám právě bližší informace o tom, že by ty kresby cirkuloval, cirkulovaly již za války, protože samozřejmě musela serialistická skupina pracovat v ilegalitě a navíc vlastně jak um, to ajen jen schovávala Heislera u sebe v bytě, tak vlastně ty aktivity, kdyby prezentovaly na venek, tak uh, by uh, je za to tě, tě, čekal krutý postih. Hmm. Takže uh, já, pokud někdo ví, tak kdyby mohl do, uh, do chatu napsat, uh, zda, uh, k tomu to došlo, ale opravdu si myslím, že uh, první um, možnost setkat se s těmito válečními cykly byl až po válce, jak uh, na té poválečné výsledky Stavě to je jen, kde vlastně pronesl Mukařovský tato poslední slova, která jsem zmínila, ale také v těch tiskách. A je zajímavé, že v těch publikacích a vlastně tam dochází k první reflexi války, takže vlastně ten úvodní text Tajgeho je také velice i Jindřich, poezie vlastně Jindřicha Heislera opravdu doplňují tyto krezebné cykly a také Tajge již interpretuje podobně jako Mukařovský, jako mimořádné svědectví, kde právě, jak jste zmínila, i když ta realita je zahalená, tak ta skutečnost je velice přítomná té války a um, pak je zajímavé že vlastně vyšla i francouzsky po té co to jen emigrovala uh, do Paříže a ještě jsem chtěla zmínit že uh, se to jen vlastně vrátila k té publikaci Střelnice v 70. letech, kdy vlastně navázala spolupráci s, mladou, s mladými uh, serialisty uh, Radovanem Ivšičem a Annie Lebrun a uh, v tomto kontextu uh, v Edition Maintenant. Um, vydali uh, vlastně luxusní edici Střelnice, ale tentokrát vlastně s uh, poetickým příspěv, příspěvkem Ivšiče uh, mm. a k tomu vlastně to jen také poskytla dvě nové uh, suché jehly, které ten cyklus doplňují vlastně takhle jako taková poválečná reflexe uh, s větším časovým odstupem a v jiném kontextu serialismu. No, tože to jen byla a, a, osobou která byla ve spojení vlastně s surrealistickou scénou a, ve Francii a, a vlastně mladší generací tak a, to vlastně také vypovídá o O tom, jaký vnímali někdyž mladí umělci aktuálně stále velmi jako relevantně. A mně to nedá, abych se nezeptala, vlastně, jak to bylo s publikacemi tvorby, o, vlastně, které kritizovaly zestup fašismu, o kterých jste taky mluvila, o, o vlastně umělců Adolfa Hofmeistra nebo Antonína Pelce, Františka Bydla, o, o Byly tedy publikovány nějakým způsobem také legálně, nebo o nějakém samizdatu, nebo jak to vlastně probíhalo? Tak vlastně, jak jsem již zmínila, tak, tak Hofmeister i Pelc vlastně se, jim, oni museli uprchnout z Československa, poté byli vězněni ve Francii přes koncentrační tábory, se nakonec dostali do, do Ameriky. A tam je vlastně zajímavé, jak jsem již zmínila, v kontextu Lidic, jak oni se potom profilovali v rámci té scény ze zahraničí a vlastně oni měli jinou platformu. Samozřejmě v Čechách nebylo možné vystavovat tato díla ani, ani je publikovat, ale jim se vlastně naskytla příležitost svá díla vystavit v Muzeu moderního umění v New Yorku, což byla vlastně první výstava Československého slovenských umělců v MoMA, historická, takže vlastně tam veřejnost se mohla seznámit s jejich reflexí vlastně té současné politické situace v Evropě a také jejich úžasná, mě mrzí, že ji tady nemůžu dnes ukázat, ale úžasná mapa Evropy, která vlastně symbolizuje nebo zobrazuje Alegorickým způsobem uh, útlak uh, fa fašismu a nacismu v Evropě, tak ta byla třeba publikována i uh, v tisku ve Philadelphia Inquirer. To znamená, že vlastně ta cirkulace nebo ta platforma uh, zasáhla daleko větší veřejnost a oni se také i s Ladislavem Sutnarem podíleli na vytvoření um, úžasné. Ale úžasného alegorického vozu, který v rámci uh, velké demonstrace síly, vlastně mobilizace uh, americké, uh, jmenuje se to New York at War, ta, ten pochod, kde vlastně uh, tisíce lidí se toho zúčastnilo té akce a tímto průvodem také uh, mimo jiné prošel uh, tento alegorický vůz. Uh, a bylo to již poté, co vlastně došlo k útoku na lidice. A tak na čele uh, toho vozu byla, um, byla karikatura Reinhar Reinharda Heydricha. Uh, také tam byly um, Hofmeistrovy uh, plakáty, které byly nalepené na stranách toho vozu, a uh, také. Uh, to ještě jako uh, na poslední chvíli vlastně připrave, připraven smuteční vůz, na kterém uh, je vlastně um, zmínka o obětě, obětech lidic a um, je to tedy mimořádné, že se podařilo vlastně uh, do takto veřejného prostoru v Americe vnést tuto um, uh, československou uh, t -t tento hlas vlastně z Evropy. Děkuji za odpověď. A máme tady první dotaz z publika, tak já se pokusím položit. První dotaz je: Zda je známá komunikace mezi Vítislavem Nezvalem a to jen po jejím odchodu do Francie po roce 1947. To je velice uh, zajímavá otázka a já nejsem teď schopná na ní odpovědět, ale. Um, Zamyslím se do, a můžu, můžu potom poskytnout odpověď uh, později, ale ten rozchod byl velice uh, velice uh, jasný, takže si myslím, že tam už žádné přátelství navázáno nebylo. Uh, druhý dotaz, uh, který máme, tak je tedy uh, otázka, jestli uh, vlastně to jen fotografovala také sama, či vycházela z fotografií zachycených Jindřichem Štyrským a zároveň díky za krásnou přednášku. Moc krát děkuji. Uh, to je velice zajímavá otázka a uh, nejsem si vědomá toho, že by uh, to jen vlastně se uh, profilovala tímto uh, vlastně, ne, nebo pracovala s fotografickým médiem jedin, je, jedin, jediná vlastně uh, kniha, která k tomu, tomu, odpovídá nebo s tím médiem pracuje, tak je uh, ta sbírka z kazemat spánku, uh, ale tam vlastně uh, byl Vi, Viktor Radnice a Miro uh, jsem zapomněla jeho jméno, ale vlastně spolupracovali s profesionálními fotografy, takže si myslím, že opravdu tam se inspirovala především tvorbor Štyrského, který opravdu se fotografii věnoval velice intenzivně a ty motivy z jeho fotografií vlastně jsou patrné na mnoha z to jiných děl. A bohužel Štyrský zemřel za války v roce 1942, takže je zajímavé, že ono vlastně to a jen jak s ním z úzce spolupracovala, tak potom vlastně jsou odezvy jeho děl i v její tvorbě i nadále. Takže to opravdu bylo velice um, důležité umělecké propojení. Já bych se ještě zeptala, protože mě velmi zaujalo, jak jste vlastně hovořila o tom kulturním spolku Levá fronta, který vlastně poté, co byl Adolf Hitler van kancelářem, tak zorganizoval nebo respektive ten spolek zorganizoval uh, veřejný projev, uh, o něm jste hovořila, uh, v rámci něhož tedy byl vyzývání uh, k reakci pracovníci v kultuře proti fašismu. Uh, zaznamenala jste třeba i nějaká prohlášení podobného charakteru nebo tendence uh, v jiných evropských uh, zemích? Tam určitě ano. Myslím si, že především, co se týče třeba na, na, na základě příkladu, kterému jsem se věnovala ve Španělsku, tak tam opravdu ten konflikt vyvolal velice silnou odezvu právě v kulturní sféře a francouzští, jakmile je vlastně hned po začátku vlastně propuknutí té války, tak, se, tak byl sjezd spisovatelů francouz, kteří se sjeli z celého, vlastně z celé Evropy a výrazně se proti tomu vyjadřovali a také potom tvořili svoje díla, které, která publikovali. Mánesu také měla být výstava španělských plakátů, která pak byla zakázaná v roce 37, myslím, a takže se neuskutečnila, ale vlastně ta vizuální kultura a ty projevy intelektuálů a umělců napříč Evropou vlastně byly velice um, vlastně významnou součástí toho, toho odboje. Mm -hmm. Máme tady další dotaz. Uh, jestli to jen nějakým způsobem uh, reflektovala uh, smrt Štyrského ve své tvorbě? Jestli něco takového lze říct? Uh, mm -hmm. případně nějakým příkladem? Je, um, také si vlastně nejsem jistá, zda. Uh, já mám pocit, že do těch uh, do těch pozdních děl válečných Um, se, se určitě uh, tato uh, těžká událost uh, musela promítnout, ale ne, nevím, zda. Um, um, myslím, že nevytvořila žádné dílo, které by třeba bylo pojmenované po něm, ale myslím si, že tím, že byly tak úce zpětí, tak, uh, tak vlastně veškerá její tvorba poté uh, byla um, jakýmsi. Um, jakým si vlastně. Um, s Daním oh, uh, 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 uh. Štyrskému a ona vlastně, když se přestěhovala do Francie, tak vzala celou jeho pozůstalost sebou a vlastně vystavovala, vystavovala takhle, tímhle způsobem vlastně propagovala jeho for, tvorbu i po jeho smrti. Uh -huh. Máme tady ještě jeden uh, dotaz. Šetivačka uh, si všimla, že v předjaří, uh, respektive na obraze předjaří bylo podobné stvárnění země a nebe jako na... O obraze Spící z roku 37, nad kterým se nedávno zamýšlela, to je moc hezké. A o, zda tedy patří také k sobě i ve smyslu motivů utrpení tohoto druhu, nebo respektive u Spící jde více o niterní záležitosti od války od Vysle. Jestli se na to dá nějakým způsobem odpovědět. Děkuji za, za tento dotaz, to je opravdu velice, to je skvělá paralela, opět vlastně poukazuje na to, jakým způsobem to je, jakým způsobem se ty motivy a, a, vizuální prostředky vlastně prolínají celým jejím dílem. A myslím si, že ta, v té surrealistické tvorbě je těžké vlastně interpretovat jasný význam, ale myslím si, že určitě se tam propojuje ta niterná vlastně psychologická dimenze která je vlastně i zkoumaná psychoanalytickými procesy a tím vlastně zkoumáním nevědomí a snových zkušeností a zážitků, tak si myslím, že také odpovídá již té své době, protože jestli se nemýlím, tak Spící byla také vytvořena ve stejnou dobu, jako byla ta předválečná výstava, tak, tak vlastně figurovala ve stejné konstelaci Um, obrazů, které již vyjadřují uh, úzkost z té doby. Takže si myslím, že to určitě obojí hraje roli. Uh -huh. Já bych se ještě uh, vlastně zeptala na závěr, uh, když uh, se vlastně ohlédnete bez po těch uh, 90 letech, uh, jak vnímáte, že se uh, proměnila definice nebo vnímání fašismu a uh, vlastně to souvisí i s tím, uh, Možná jak se proměnilo to v uvozovkách strašidlo obcházející Evropu, kde bych si dovolila odkázat na příspěvek, který jste právě, nebo respektive na název vašeho příspěvku, který jste psala do katalogu, tak jestli můžete vlastně odpovědět na nějaké propojení s současnou situací a realitou dneška, kterou žijeme, jestli se to dá nějakým způsobem propojit. Moc krát děkuji za tuto otázku. Já si myslím, že právě když se podíváme na, na díla Toyen a, a jejich uh, avantgardních přátel a kolegů, tak vlastně uh, vyvstává ta otázka jakým způsobem vlastně vztahu mezi politikou a uměním a, a v podstatě t, to, ten koncept fašismu prvé už v, té, v tom meziválečném období a, to je těžko definovatelná, definovatelný pojem, který byl používán a, aby vlastně označoval velice rozličné podoby toho, co fašismus představuje ale a, myslím si, že v dnešní době vlastně a, z mé osobní zkušenosti, poté co vlastně jsem Prožil posledních šest let v Americe a tak zde vlastně byl pod vládou Trumpa. Se objevovaly vlastně komentáře, že je vlastně, že má fašistické tendence, protože vlastně uplatňuje podobné některé vlastně um, aspekty uh, fašistických politických taktik, takže vlastně si uh, myslím, že tomuto tématu to dává vlastně ještě větší naléhavost a já doufám, že ten uh, takový uh, vlastně historický pohled na, uh, na roli umění uh, a politiky může vlastně obohatit naší současnou zkušenost a uh, uh, jste zmínila um, obíhají, vlastně uh, strašidlo obíhající Evropu a ono je vždy, já si myslím, že především v dnešní době, kdy žijeme v globálním světě, tak obíhá celou země koulí a v mnoha různých um, um, projevech, ale um, je pravda, že například, když je uh, jeden z uh, činů uh, Trumpa, který vlastně připomínal uh, represiv, určité represivní um, potlačování minorit, uh, tak uh, uh, po to, co uh, uh, jak se říká, uh, vy. Ohlásil dekret, který zakázal vstup do USA lidem z šesti muslimských zemí, úplně na, bez ohledu na jakékoliv kritéria. V podstatě jednomyslně rozhodlo, že, že vlastně dá na ten populistický, že mu to vlastně zvedne oblibu u určité skupiny obyvatelstva a vlastně potom v rámci vlny protestů se proti tomuto dekretu v zajímavým způsobem projevili jak současní umělci, tak také to reflektovali kulturní instituce, takže třeba metropolitní muzeum, muzeum moderního umění a další tyto významné instituce vlastně velice rychle um, zareagovaly a do svých stálých sbírek vlastně instalovaly uh, do těch stálých expozic, které ne nemají takovou flexibilitu umění z těchto zemí, aby zdůraznili vlastně důležitost um, umělců pro tu americkou společnost muslimských umělců a, um, a nebo také um, v jedna z výstav v MOMA zkoumala roli architektury, designu a umění v kontextu nuceného vysidlování v důsledku válek a pro následování. A to je další vlastně aspekt toho, že když si vezmeme, že podle OSN mám pocit v červnu 2020 je více, je v současnosti celosvětově nuceno vysídleno více osob od konce, nejvíce osob od konce druhé světové války. Uh, tak si myslím, že to, že se uh, tato témata uh, objevují vlastně v tvorbě těch současných umělců, či jsou reflektovány uh, v institucích jako uh, známka vzdoru proti um, taktikám, které vlastně podlačují lidská práva, tak si myslím, že je to stále relevantní. To určitě a zároveň uh, i vlastně to, co jste zmínila o uh, kontextu institucí, tak. Uh, Zaměřovat se pochopitelně i na akvizice uh, uh, těch autorů, kteří nejsou evropského nebo řekněme uh, uh, severoamerického původu. Myslím si, že to taky hraje důležitou roli. Uh, já vám moc krát děkuji ještě jednou za přednášku, děkuji našim divákům za uh, uh, účast i v diskuzi a chtěla bych vás pozvat na. Mm, další přednášku, která proběhne v rámci našeho cyklu. Uh, můžete se těšit už uh, 13. května na Anu Smékalovou, která se bude věnovat právě uh, uh, vztahu uh, tvůrčího a uh, vlastně i uh, lidského nebo osobního uh, s Toajence Jindřichem Heislerem. Uh, přednáška začíná opět v 18 hodin a uh, budete ji moc sledovat zase online. Tak se budeme těšit na příště a ještě jednou děkuji Barboře a zdravím do Spojených států z Prahy. Já také moc děkuji a přeji všem hezký večer. Hezký večer.